Tady jo, kucí kozy, ale. Vole, kde jsi zase? Sorry, Jiřine, ty jo, mám asi to, rozšlápra brejle, já musel ještě... Ty vole, přestaň žvanit, ty vole, nelži, aspoň nelži. A ještě pro šťávu jsem. Dělej, vole, převleď se a pojď. Karlo, šťávička. Ale ty máš vždycky debilní vejmluvy, jak svině, ty. Tak co mám dělat, jako? No ne, si nevymýšlej, ne, ty je zbytečný.